I recognize this valley. This path leads to the city gates. We're almost there. No, jak byl Jorvet na začátku hovado, tak už jsem si na něj jakž tak zvyk. Už jsou konečně tak nějak znát ty jeho priority. Sice by zaprodal vlastní matku, aby osvobodil elfy, ale... Samozřejmě je to rok narození, 36.5.1578, jo, tak to jo. Tak to je v pořádku. Co děláš, že jsem já? Aha, no nejen napřed. Jak to zapálil? Jorvet je zaklínač. Pok. Není ta hudba zas moc na hlas? Je to vždycky urve uši, když to zapnu. These mountains have witnessed the fall of two civilizations. First that of the Vrans, and of ours, the ancient. Ten má 35 dnů, to byl zrovna přechodný rok. Did the elves conquer the Vrans? No, disease did, and the climate. Long ago, the sources of the Pontar had been freeze over, flowers still Pozdravuj. Takových harpí. Tak víš jak, v době mého mládí ještě neuměli počítat pořádně. To bych se docela hádal, třeba starý Olmajkové uměli počítat dost dobře. A to už nějaká doba je. Pokud se nepletu, tak Olmajkové byli první, kdo uměli počítat s nulou. Respektive kdo vůbec jako počítali s nulou, ne že s ní uměli. Samozřejmě záleží na kultuře, přesně tak. Třeba taková pivní kultura, víš robote. Co pak to tamhle máme? Jo, VT jsme v Kelu. A na to se napijem. Ještě ty začínají. Knights of the Flaming Rose at a peace summit. Co? I wonder whose side they're on. On that of whoever paid them. Ajzlové. Any idea who might have summoned them? Radovid, now the scum of the Order wear the Redanian coat of arms as they burn pyres. Witch hunts Jsou to svině, no. My jsme s ním měli co dočinění už v jedničce. Radovid witnessed what the Order did in Vizima. He saw the Grand Master's madness with his own eyes. Yet he gave them a new home. For a good reason, I expect. Abych tomu Radovidovi moc nevěřil. He needed a whip against Isleheart. Prý nějaký old school streamuje, takže vás opustím. K němu nechoď, to je prý hrozný hovado. They've made camp outside the city walls. Means they're not here in an official capacity. Are they on vacation? Maybe they just don't want to stand out. Isleheart has a dragon up her sleeve. Radovid has invited a unit of the Order's knights. Don't forget Sheila and Henselt. It should be an interesting peace summit. You shouldn't let them see you. I know. To them, a good elf is a dead elf. It's not because you're an elf. It's because you're Jorveth. Jo no, vybudovat se z reputací. Through the caves. I'd advise you to do the same. The knights will know I'm wanted. You know the passage? I know of a cave nearby. There are many ways to enter Loc Muinne, my friend. If Radovid has summoned the Order, I'm certain the others have brought their armies as well. The city must be full of soldiers. All of them sitting as if on a witch's bomb, waiting for a spark. But that may be to our advantage. If the rulers have holed themselves up in camps, it should be easy to move about between them. Let's go before we get noticed. Oukili. A streamuje skoro každý den, jednou si to můžeš nechat ujít, přesně. Vem si příklad ze mě, přesně, Gulík ten už hodně dlouho nezmeškal streamek.
A když jo, tak proto musí mít opravdu závažné důvody. Snad v tom táboře nebylo nic důležitého. Jak se známe to stealth, já bych to zase podělal. Good you're here. Look what I found. Ale krabopovou. Already forgotten that a similar creature hung around my cave. No ale musel jsem ji zabít taky já, takže... Oj, co je tohle? Co to je? Aha. Come on! Je to bojovník. Na co jste si nestěžovali, tak to asi moc nahlas není. Máš to. Žádný problém. Hraje v poho, jen přesto furt kecá nějaký jouda. Tak jestli ho moc neslyšíte, tak je to asi v pohodě. No tak, dropni loot. Hajzlíku velký. Ty krukou ne? Ne jo. Nilfgaardské kožené kamaši. Neznám nikoho, kdo by stál minimálně o 2 z těch věcí. A to je Nilfgaard a kamaši. Už si občas někdo oblíbí. To zase jo. There's a forested valley on the other side of the city, once teeming with wildlife. It's now dead. The royal delegations arrived here that way. I know. That's why we went around. What exactly killed the friends? Damn monsters. Přesně, zatracený příšery, kvůli nim mám práci. As the years went by and the climate turned colder, the Vrans had less and less food. Their hunters descended to the lowlands where they encountered the first human settlers and their plagues, typhus, dysentery, and pneumonia. The Vrans began to live. Já mám už od přírody kamaše, tak to se nepočítá chlupy na nohách, že jo? To je úspěch těch chlapů normální, já mám taky relativně chlupatý nohy. When the elves arrived, they encountered only ghosts, a dead city falling into ruin. The Enshe rebuilt it, restored its former beauty. Humans did not arrive here for many more years. Něco tady nahoře. Jaký obřad, heleme se.
Proč mi tady tak blázní medailon? Co to bylo? Nová schopnost zimní hav, achievement, co se stalo? Prostě jsem jenom kliknul. Čau radare. Přečtem si tu knížku. Po Midinvaerne, neboli středozimě, dnu zimního slunovratu, se dny začínají prodlužovat. Podle elfů značí Midinvaerne začátek nového cyklu. Slunce postupně získává na síle a vše pod ním prožívá obrození. Zimní svatyně postavené v tento den oslavují návrat světla a života, ale také uctívají zimu, neboť smrt a vzkříšení jsou dvě strany jedné mince. Magie spojená se smrtí a chladem je kolem těchto svatyň mimořádně silná a čarodějnice s její pomocí dokážou prodlužovat mrazy a ničit obilí. Dokonce i zaklínači v zimních svatyních pokleknou, aby posílili svá znamení. Ale nepovídej. Marshal Raupenek then swiftly proved himself more deadly than all diseases We're in Loc Muinne. No, tak to bylo fakt strašně těžký na to, jak se tady odehrává náročný, super tajný summit, kde je spousta důležitých osobností, tak je velmi dobře střežený. A nikde nikdo. Co pak tady mají? Nevím, čemu je kámen živů. Tady nějaké nářadí, to je divný. To si vezmu, protože to jsem ještě neviděl. A co už? Nemají to tady nechávat válet. Máme najít Filipu, jo? Oh no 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 no. Tak, pojďte. Jo. Tam je nějaký, když je v těle těch místech, tak se blbě útočí na něj. Pojď. Jau. Na řadě běžná věc, já to tady v té hře viděl snad poprvé. Jsem se chvrlíče beru. Někde tady musí být ještě jedno. Tamhle. Ty vado, to je děs, jsem unavená, mám hlad, je mi zima, je to doslova vražedná kombinace. Tak doporučoval bych udělat si něco dobrého, teplého k pití, třeba čaj, aby se pořádně prohřála zevnitř, dobře se najest, zabal se do deky, hoď si nohy na stůl a odpočívej. To zní dobře, ne? Pak vůbec tohle vede. Ale, co pak to tu máme?
No, oboje. Tohle se mi nelíbí. Nebo líbí, podle toho, co tam najdem. Podle propozit zítřejší turnaj začíná ve 20:00, aktuálně 13 týmů. 20:00, tak to je v pohodě. Rozkopávka hodinu předtím. A nebo rum, ten taky prohřeje. Nesnažíme se tu z nikoho dělat alkoholika. Ne, špatná kombinace. Zajímavé. Znám správnou. Tady musí být něco, co mě k tomu navede. Nemůžu zítra řídit, no tak to vidíš. Pokud se hrávka týmu hodinu dřív, tak to je v pohodě. Tady budeme hodně dlouho. Budeme. Relax. Druhá kombinace zašifrování run, 3 polní myši tančící v kruhu při soumraku, hvězdy jsou jako zrníčka. The fuck? Prosím. Jorvete. Co s toho má sakra připomínat 3 myši tančící při soumraku? Napít? Děkuji. Našli jsme něco u těch chrličů. Jo, prach, aha. Asi vás to má za chvilku vyřešený, já mu věřím, no tak to si asi sama. No to já vím, že to dám. Pravděpodobnost matematické kombinace není zase tak strašná, ale spíš mě zajímá, jestli nějak poznám, který z těch symbolů je třeba blbě. Tenhle zmizel prakticky úplně. Tenhle je takový... No, oni jsou asi všechny načervenali, akorát tam ten svítí utruhly. Au. Je tady ještě něco, co by mi napovědělo? Tady se asi nedá nějak otáčet stránka. Já vůbec nechápu tu relevanci té hádanky u toho. To jsem asi dělal, že? Au.
To je něco, co mi může napovědět, protože ta hádanka fakt stála za pytel. Není třeba venku něco? Nějaký obrazce? Ahoj. Damn, you're ugly. No tak. Že jste nějaký rozuřený. Dílu tam řeže. Počkej, aby jsme neprogresli někam, to se mi nechce. Nejdu tam, já tam nejdu. Tak si drhnu. No nic. Tady nevidím nic, co by to připomínalo, takže zkusíme trošku pracnější matematický model postupně, ano. Nechte mě vzít si tužku a papír, to určitě Geralt ve Vlku taky má, takže to nebude problém. Tak a přiřadíme jednotlivým symbolům čísla. Tady ten na zemi to bude jednička, tamhle ten na zdi bude dvojka, tohle bude trojka, tamhle to bude čtyřka. Takže jaký můžeme mít kombinace? Až nebude psát tužka. 1, 2, 3, 4 samozřejmě. 1, 2, 4, 3. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 4, 2. 1, 4, 2, 3 a 1, 4, 3, 2, jenom takhle, jo, to je s jedničkou na začátku. No, tak to bude zábavný teda. Protože potom budeme mít 2, kolik to bude? 24 kombinací celkem, to ještě jde. 2, 1, 3, 4, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 4, 1, a 2, 4, 1, 3 a 2, 4, 3, 1. Jasně. A potom bude 3, 1, 2, 4, 3, 3, 1, 4, 2, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 1. Jak zněla přesně nápověda, hned se na to podívám. Co mě zbývá poslední začínající číslo 4. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 2, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 3, 1, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6x4, 24 kombinací, je to tak, no. Takže teoreticky, na povědu se ještě podíváme. 3 polní myší, tančí v kruhu při soumraku, hvězdy jsou jako zrníčka. Klidně si to vstřebejte.
A já jdu zatím zkoušet kombinace. Možná tady chviličku budeme, ale matematika nás ještě nikdy nesklamala. Dobře, tahle to nebyla. Au. Taky ne. Taky ne. Můžeš dělat něco s tím, co je na stole? Ne, nemůžu právě. Tady v místnosti není nic jiného, s čím bych mohl interagovat. Ani tady to. Tady je opravdu jenom tohle, ty symboly a ta zakletá bedna. Možná je nějaká napověda později, třeba se sem pak budeme vracet, třeba nás to sem pak pošle, ale... Naopak nám to může dát nějaký bonus, když se nám to třeba podaří vyřešit dopředu. Tahle vypadá docela slibně teoreticky, dalo by to smysl, že se u bedny bude končit anebo začínat naopak. Ne. Mám nápad? Povídej. Dobře, takže víme, že runou v levém rohu se nezačíná. Kdybychom mohli zkusit začít trojkou, protože u jedny by se mělo buď začínat nebo končit. Jako tady k tomu se taky dostaneme, už jsme ve čtvrtině. Doufám, že nemusím pak k té truhle ještě. Ne. OK, tohle by měla být celá trojka. Tak teď teda začnu dvojkou. Už jsme v půlce, nebojte. Počkej, co jsem teď udělal? 2, 1, 3, 4. No, 2, 1, 3, 4.
Nice. To by mě zajímalo, jestli počítali tvůrci s tím, že to někdo bude dělat takhle. Krásná práce. Tak, boty starší krve, že by konečně pořádný boty. Kdy mu tam řekneme, že je tam celkem 6 takových hádanek. What? No, tak je projedeme všechny stejně. No tak to si toho teda počtu. Se to bojím číst nahlas, abych ve skutečnosti nevyvolal nějakýho démona. Aspoň, že to máme. Tak já myslím, že to netrvalo zas tak strašně dlouho. A třeba jinde budou lepší nápovědy, tady z toho jsem fakt nic nevyčet. Zase dostanu dveřma, co? To je chuligán. Tohle asi povede ven, tam asi úplně nechcem. Takové to nevím, co to je, na co to je, k čemu to je, ale máme to přesně tak. Prostě to máme, nikdy nevíme, kdy se nám to může hodit. Tento přístup se nám už několikrát osvědčil. They gagged Philippa in the nick of time. She almost cast a spell. Rotting in the Redanian dungeon now in special shackles. Radovid's right to show the witches their place. I wonder what they'll do to her. Either the executioner or the monsters will have their fun. They say Loc Muinne's dungeons are full of scum of all kinds. No idea what they locked her up for, but every sorceress is guilty of something. True enough. Not likely to see anyone weeping for her. A dungeon befits Philippa Eilhart very well, though gallows would be even better. If they killed her, you can forget about healing Saskia. They must guard her as heavily as the Emperor's bedchamber. I'm in no hurry to visit the Emperor's bedchamber, but we've got to get into the dungeon. Look for a passage through the sewers. I'll locate Eilhart's quarters. If she didn't expect to be arrested, I may find something interesting there. Je nápověda v nějakých knížkách, no ale v jakých? The tunnels beneath the city sound reasonable. They used to lead almost everywhere, though some passages may have collapsed during the fires. It's still worth a shot. Let's go there. I'll find Philippa. You search her quarters. Right. We learned a lot the last time we browsed through her things. Va fail, Gwynblade. Přesně tak, člověk nikdy neví, kdy se mu bude hodit krvelačný démon. No, já to říkám pořád. Krvelačných démonů na vlastní straně není nikdy dost. Kde stojí najednou vzali všichni ty lidi? Kurva, to jsem se lek. Sakra, víc než toho Tondova bafnutí dneska. Jsem je tady nečekal, sleduju, kde jsou nějaký stráže. Hele, jak už ví. Ví, to ví, že ví. Ne, selhal jsem. Tak jako taky jsem se trošku lek, ale těch chrličů jsem se lek víc. Hej, proč máte kamoše? Tak dohoda nezněla. A proč útočí jenom na mě? Proč vůbec neřeší ty vojáky? Jasně, tohle určitě nikdo neslyšel. No tak jo, tady někoho vykuchali. Aspoň nejsem sám. Já tě vidím, hajzle. My medallion.
Tak budeme se bít, nebo co? Tak kurva jak? Uděláme boj, nebo jak? Ty vole, v tom bude možná moje chyba. Jak moc bych měl využívat runy, jakože ve Witcherovi? Jaký runy? Myslíš na meči? Ahoj fešáku? Záleží na tom v kterým. Taky tady jsou 4. Skvělý. Kouzla. Jo, myslíš znamení jakoby. To jejich magii, igny, art a tak, jo. No já jsem si v podstatě v jedničce se mi nevyužíval skoro vůbec. Já jsem využíval nejvíc, na rozdělání ohně. Ale ve trojce naopak jsem využíval docela dost, ale já většinou vědu takovou tu defenzivní strategii. To znamená, že nestavím na tom, abych co nejrychleji zabil, ale abych ideálně co nejvíc přežíval a vydržel. A proto používám hodně Quen. Trojku hraju, jo, Quen třeba využívám fakt hodně, protože to je takový tvoje brnění, štít navíc. Jsou užiteční, když se to naučíš používat, bez pochyby. Jaká je hádanka tady? Třpitící se ryba umírá na fresce zasažená bleskem. Třetí kombinace. Počkejte, ta kombinace má být všude stejná. Nebo je všude jiná? Já se třeba absolutně neumím vyhejbat, toho Griffina jsem ubil asi na 3krát. Co je snupé? Ještě jednou mi ukáž hádanku a řeknu ti řešení, a to já nechci, já na to chci přijít, já chci maximálně nápovědu. Je to třetí kombinace. Třpitící se ryba umírající na fresce zasažená bleskem. Vydržte. Já se podívám zpátky a zkusím, jestli ty kombinace nejsou stejnou. Tak to potřebuješ ty knížky o runách. No nic, kde je mám vzít, že jo? Já se opravdu předbíhám, hádám. Že tohle to mám dělat až potom. Co je to za otázku? Co by to bylo za hádanky, kdyby měli stejné řešení? No tak tím pádem ho můžu aspoň vyloučit, že jo? Abych si typla, že pokud tam je symbol pro blesk, tak bude poslední. No ale tam byl náznak, že to je třetí. A nebo může být i první, že? Takže vlastně jediný, co můžeme vynechat, že bude druhý. Teď mi umírají oči, asi 2 hodiny VR session s kámošem. Jestli to má na tebe takový negativní vliv, tak nevím. Ale znaky jako takový budou asi stejný. Jaký jsme tady měli řešení? 2, 1, 3, 4. 2, 1, 3, 4 jsme měli. Já se s tím třeba teďka možná zbytečně sejřím, že já potom tu knížku někde dostanu v pokročení jako v úkolu, to je možný. Abych to jen nerad zazděl potom. Tak když je zasažena bleskem poslední slovo, no jo, no. Tři polní myši tančí v kruhu při soumraku, hvězdy jsou jako zrníčka. Tři polní myši.
Tančí při soumraku. Hvězdy jsou jako zrníčka, aha. Dostaneš na to quest. No tak proč se s tím teďka tento... Jdem dál. Aspoň máme zabitýho golema. Při nejhorším si to vždycky můžeme načíst, kdybychom tím něco zazdili a pojedeme tu znova. Co to bylo? Aha. Čemu se tam hyhotáš? Takže já osobně bych začala kombinací, která končí s bleskem, no to už by bylo míň, no. Tak jako můžeme tu teorii otestovat, proč ne? Protože to by se nám výrazně zúžilo, kdyby to tím bleskem mělo končit. Tak ještě otestujeme teorii. Jako blesk vypadá jednoznačně tohle. Takže můžeme udělat tak. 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 A tak. Ne. Potom můžeme udělat tak. Tak. Tu kombinací bude takhle jenom 6 totiž. Tak. A tak. Ne. Tak. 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 A tak. Ne. Tak. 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 A tak. Ne. Tak. Já neumřu, co bych umíral. Tak. Ježiš, to nevím, jestli už jsem nedělal tuhle kombinaci. Relax. Ne. Tak ne. Nevím, hádám podle toho, co má být v knihách. No já bych to spíš hádal tady podle toho, že to je třetí kombinace zašifrovaných run. Tam se píše o blesku. Takže podle toho by teoreticky mohl být třetí. A když na to dostaneme úkol, tak na to dlabem. Pak to bude třeba rychlejší. Já to nevím, hádám podle toho, co má být v knihách. A když my nemáme ty knihy... Jak jsem se měl dostat do těch stok, sakra? Myslím, že mi tam právě tohleto pustí a ono ne. Sníme knihy, i když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady, tomu rozumíte. Průchod není. Jak se mám dostat do stok? Jorvete, ty jsi mi neřekl, jak se do nich leze.
Tam jsou taky stráže. Jorvete, kde je stoky? Dá se to nějak přelíst, nebo? Já nerozumím ničemu, můj mozek spí, to je v pořádku, můj mozek nespí a stejně ničemu nerozumím. Tady to asi nebude ta správná cesta, tamhle ty mě taky pak uvidějí. On se ani neplíží totiž. Tamhle jich je taky 3 prdele. No tak to jsem z toho blázen. Tamhle je nějaká díra, ale jak se tam dostanu? Já tam chci, vy to nechápete, já tam chci víc. Nebo je problém tady v tom chrliči, že se zasek. Proč jsi otočil? Asi ne, čaukoldo. Budu následovat svůj mozek. Na Epiku jsou zdarma 3 hry Falloutu, jo, kdo jste nekoukali na Epiku je dneska Fallout 1, Fallout 2 a Brotherhood of Steel, Fallout Tactics. Budu následovat svůj mozek, jasně, jestli se ti chce spinkat, tak utíkej. Měj se pěkně a dobrou noc. A ještě jednou nazdar, Koldo, abych na nic nezapomněl. Vidíš, jsi tady a už si dostal dáreček. Já se prostě do těch stok nedostanu. Tady se dárky nechce ani vidět, leda, co? Ty jsi připitej, leda flašku. Ty jsi to ještě neodevřel, co když tam flaška byla? No, tady jsem byl. Tady jsme to procházeli. Jo, sem jdu od Danka, co čekáš? Tak nemusíte furt jenom chlastat. Šetřete si svá jatýrka. Já bych chtěl nějakého hůňatého plišáka. Tak si udělej radost k Vánocům. Nebo si napiš Ježíškoj, to by teoreticky ještě stihl. Ne? Překvap játra, napis se vody, to neblbně by dostali šok. Játra dorůstají, to byla dobrá degustace, ano. Na pár místech jsou tady ty praskliny, ale to pochybuju. Já jsem fakt ztracený, jak se mám dostat do stok?
Tam jsou všude týpci a přitom to je jediný místo, kam můžu jít. Tady na mostě jsou taky týpci. Co je? Jsem to minul už několikrát, nebo co? Já byl nemocen, tak jsem pil vodu celý týden a tak co jsi zvyklý, tak už u toho zůstaň. Je zdravý životní styl. Bylo to peklo, ale už to vydržel, tak teď už vydržíš víc. To furt ukládám, ale... Ne no, nevypadá to. Taky to nevypadá. Jsou to tady ale lidí. I knew we'd meet again. Ale mě to nezajímá. Blbečku. Ten je naštvaný, že jsem mu dal přes držku. Už jsem si dal čaj, výborně. A to stačí. Dal si z čaja, dál už postupovat nemusíš, ani s rumem nemusí být. Jo, tatranský čaj, aha. To nic, no, tak to asi bude muset takhle udělat, protože já fakt nevím. Já nic netušít. Průchod jsem nikde nenašel. I knew we'd meet again. Not you. Silgrad doesn't forget humiliation. Jak ponížení? Ty nejsiš dost dobrý, to není moje vina, ty. All of Edirn will know the power of Silgrad's fist. Stand and fight. Okay. No koulí ne. Fair play. Jo, od hrudníku je to lepší. Jdeme no. Ty vole. Be off! Oh, the fucking shame. Ježíš klid, zaklínače jen tak někdo neporazí. Zatím mě neviděli, že? Yes. Podepíšeš smlouvu. I guess you're here about the war with Kedwin. They wouldn't let us near Natalis, and Radovid refuses an audience. Scandalous. The mages drone on about their coven of advisors, but even they don't take us seriously. Perhaps the prince could get something, but I'm not certain they'll let him into the talks. Hensel protested, and the others are too cowardly to stand up to him. As a result, we are not officially here. No, skvělý. Hensel can't openly interfere in your matters. Who's to stop him? He claims the prince is preparing to set a dangerous precedent by eradicating serfdom. Taková nehoráznost. Next thing you know, he'll do away with court protocol. The mages will be overjoyed if you sign their treaty. Any idea who'd be the advisor in Vengerberg? They insist on appointing the advisors themselves, though I doubt Saskia will accept that. Anything can happen. That lass will allow no one to control her. I've been observing her. She's a splendid commander. No jo, to jo, akorát teďka to má v hlavě trošku pošahaný. If anyone manages to manipulate her. I'm not sure I understand. Just thinking aloud. Okay. How can I help? I want to play dice. You must first prove you're good enough by defeating... Hauko. Ahoj. Hodný pejsek.
Aha. Tak já myslím, že prostě si mě všimnou, když tady tudy půjdu a ono se tady dá prostě sníknout. Malinko se mi to občas zasekne, to je zajímavý. To úplně nevím, jestli chcem. Možná bude muset. No, tak tady skákat teda nebudem. Zablokovaný, takže budeme muset tady tudy. Sakra. Ale sakra. Tady jsou všude lidi. Kam tohle vede? Aha, zamčeno. Tak mi to může být jedno asi, kam to vede. Proč se mi zrušil úkol? Aha. Ale co pak to máme tady? Co pak se tu děje? Now you tell me. I don't work with sorceresses. This is no job for me. What's going on? Are you about to fight? The Conclave has forbidden dueling. You can't just back out. We agreed. We have commitments to fulfill. You did take an advance on your fee. And I'm keeping it. Don't you follow me. Witcher Geralt. A sight for sore eyes you are. May we speak? Určitě. Blik. Didn't expect to see you again. Certainly not here. Loc Muinne is an intriguing place. Já nevím, co to je za Scientists especially. We've mounted a small expedition and require protection. What kind of expedition are we talking about? We have irrefutable evidence that Henna's laboratory is located in Loc Muinne. We need an armed man to protect us from the filth in the sewers. No, já tam stejně They're potřebuji infested jít. with monsters. The details you'll get from our employer. A sorceress. I know a thing or two about monsters, and about sorceresses. What's this one's name? I'm sorry, but we cannot disclose her name until you agree to join us. Nice talking to you then. Přesně tak. Cynthia. Her name is Cynthia. To je ta Megera, co podvedla Filipu. Co jí odrbala. Jo, to je ona. Možná musel být tenhle typ flashbacku. Jako, měli jsme s ní konverzaci dokonce a tam byla i oblečená. Everyone's heard of his thousand genie curse, but few know that he also had a penchant for the history of Loc Muinne. He was particularly interested in the Vrans and their ultimate decline as a civilization. In his memoirs, he mentions that he left his archive here. That's how we pinpointed the location of his laboratory. You did? The sorceress did, in point of fact. But we're the ones who know everything about Henna. I wrote my dissertation about the man. To arrive at the laboratory, we must pass through the sewers. Tell you what, I'll catch up to you when I'm ready to go. Where
will I find you? We're off to the Crypt of Mages. It's beneath that tower. Tak jo. So, are you a sorceress now? It's not that simple. A pass is simply not enough. But Philippa Eilhart summoned me here for an important exam, so I hope to be one soon. An exam? A secret one. I'm not even sure how to prepare. I'm cramming intensely. Tohle je líp zapamatovatelný. Asi jo. Tak já věděl, kdo je Cynthia i tak. Still willing to sell me potions and herbs? I'm a student, aren't I? A to je fakt na takovou scénku se nezapomíná, no. I'm collecting information about the Wild Hunt. Help me out? The Wild Hunt. A retinue of wraiths who speed across the heavens upon skeletal horses. Positive proof of its existence has yet to be proffered. However, no one is prepared to deny its occasional sorties into this world. Proffered? Sorties? That, at least, is what I remember from the lectures. Aha. Tak něco si určitě budeš chtít koupit, mě to bude jasný. No, bych potřeboval spíš někde uložit. Na harpy asi ještě narazíme. Asi teoreticky stačit. OK, tak tady to můžeme uložit. Teď jsme na nějakém neutrálním území. A když jdou oni dolů, tak to se k ním asi přidám. Nebo vím, že ten průchod bude asi tady, ale... Ahoj. Bruxa. Víme, to má být Bruxa upírka. A ona si vyklidně levituje. A přitom vypadá jak přízrak. To vede dál. Haló. Dobře, tak asi ne. Zkusil jsem to. Žalujte mě. Au. Zajímavé. We've broken through in the right spot. Quiet. Oh. Cynthia tam je s nima. Kam pak se jde ještě dolů? Aha, jsem se dostal daleko teda. Jako, když půjdu proti Filipě, tak by mě teoreticky naopak laskavost od Cynthie mohla pomoct, i když je to sviňucha třeba.
stand ready. He killed Vanamar. And many other mages. I know who he is, Cynthia. Tak mě neserte. Bude to vyřešený. In the same city as Philippa, and you didn't even bother to change your name. That takes to rozhodně, ale Filipa hněv base. Philippa's out of the picture. She's been arrested. And I was supposed to die, but I didn't. Grave error. I'll make you a deal. You don't get it. You turned Triss into a cold stone. I'm having a hard time trying to figure out why I shouldn't turn you into a cold corpse. She is alive and well. We decompressed her successfully. There were no complications. And the interrogation after she was decompressed? Because you did interrogate her. I personally supervised it. We presented the tools, gave her a few bruises, and that sufficed to get her to talk. Tools? A few bruises? You really don't want to leave this crypt alive. If we're to die, we'll do so proudly, serving the Emperor. But I think that unlikely. Contrary to what they say, you're no murderer. Triss told me so. Got anything else to tell me? Just one thing. I've supervised dozens of interrogations. All subjects talk sooner or later. That's an old truth. Though some resist longer than others. Triss Merigold did not resist at all. She grew pale at the mere sight of the saws, hooks and needles. She was prepared to talk before the interrogation began. To jí není podobný. What did she tell you? I will not betray the Emperor. What did Triss tell you? Please. Sakra. Well, well. Another mage. What did she tell you? I will not betray the Emperor. We'll come back to that. Why are you here? We suspect Der Henne's laboratory may contain documents and books that could be useful to the Imperial Academy of Science. That wasn't even close to funny. You're lying. We don't know what's inside. Der Henne was a talented man, but also an eccentric. What do you hope to find? That's confidential. I cannot tell you. Regardless, Regardless, we need your help. The laboratory lies beneath the Redanian camp, which we cannot penetrate above ground. We want to get there through the sewers, but can't manage it without a capable swordsman. How can I get into the Nilfgaardian camp? There's one entrance. Beyond it, a long, heavily guarded corridor. You can't hope to sneak in. Renwald Matson chose a spot specifically to avoid being surprised. Where are you holding Triss? At the back of the camp, beneath a ruined building. Okay. You're gonna help me free her? Not likely. You're better off killing me now. You've no idea what the Emperor's intelligence apparatus does to turncoats. About that offer. Já nechci pracovat pro Nilfgaard ani náhodou. We'll come back to that. Aha. Ale já z toho asi nemůžu vyskočit bez rozhodnutí. Why are you here? We suspect that wasn't even close. We don't know what's inside. What do you hope to That's confidential. We want to get there through the sewer. Já vím. No asi to vezmeme, ale uvidíme. Fine. I'll help you open the laboratory. Protože doufám, že se dostanu k důležitým informacím. Do we have a deal? Yeah. One more thing. Do we made a deal. I'm even faster with my sword. No tricks. Are we likely to encounter drowners? Or a related species? Perhaps other monsters? That is how this world's built. Sewers are infested with monsters. Ghouls? Just watch yourself now.
Bum. Jak počkali radši za těma mřížema. No, je to rozumný. Jestli mě podrazíte, tak vás vykuchám. No, všechno zasypaný. Teď už chápu. Proč se nemohli dostat skrz? Jestli mě pak budete chtít zabít, tak to bude to poslední, co uděláte. A ne. Hej, je kurník. Skvělý 5 urénů, to mi fakt stálo za to. Žihadlo, co pak jsem byl pitlík. Tady se nedá, OK, no tak jsem to aspoň vyčistil, když už nic. Tady byla ta železná ruda jádra, tef ještě, OK. A co čekáte? I'm no rat to run around sewers. What we're looking for anyway? Some graves, I heard. Graves? So maybe there is something in this for us. Shut your traps. Want the sergeant to hear? We've been deep shite. We've got company. Redanian bastards. Co pak je tohle? Jen tak se tady válí mečík vod. Stříbrný 43 a 45. No to je skvělý. To jsem strašně rád, že jsem si zasvíkoval tam ten. Stojí mi to za toto, ten damage. S nějakýma runama by asi mohl.
The entrance must be somewhere here. If our experts are to be trusted. Dehenna dabbled in illusions, among other things. He also experimented heavily with golems. Golems with the power of speech, supposedly. They knew nothing of poetry, but... Will you two shut up? Yes, it's an illusion. I found a weak spot. Stand back. Later Elorn, Lisa Elorn, later dear! No, na to, že se tvářila jako učitnice, tak docela umí. You can get my kind of feat. Though I have no needles, they say I am piercing. What am I? Careful with the answer. It could be a trap. Typical of Dehenna. He was a genius with a penchant for mischievous jokes. Like a child. So, a couple of adults, purported experts, should have no problem solving this. Indeed, it's trivial. The answer is pain. Jo. Incorrect. Ale taky bych se to typ, ale. OK. No! Impossible! So many years of research together. Why did we ever embark on this? Tomu se říká někoho spražit, no, oko Sauronovo, co s tím naděláte? Imagine the books, the potions. A taky bych si typ bolest, jako. Imagine the books, the potions. Pleasant or terrible. I come at night or in daytime, short or long. But yours alone, essential. I am... Život. Čas by to mohl být. Can you please repeat the riddle? Pleasant or terrible. I come at night or in daytime, short or long. But yours alone, essential. I am... No. Napadá mě sen, trošku tam nesedí, že to může přijít ve dne, ale tak můžou lidi spát ve dne, že jo? Čas do toho moc nesedí, protože jak by mohl čas přijít ve dne a v noci? Čas prostě je pořád. Smrt by to taky mohla být. Trošku se to... Ta smrt se trošku mele s tím příjemným. Pleasant or terrible. I come at night or in daytime, short or long. But yours alone, essential. I am... Ta prostřední část je taková zásadní, jo. Můžu přijít ve dne a v noci. Nevím, jestli může z nenadání přijít stáří. Stáří přichází prostě pomalu. Zločin zase nenáleží jenom člověku samotnému. Smrt by to mohla být, den to nebude, den nemůže přijít v noci. Čas by to neměl být, rým taky nemůže náležet, no bude to sen nebo smrt. Zkusíme sen nejdřív. A dream. Correct. Jo. It's going rather well so far. Not for everybody. Papa. Čemu se sníješ? Když jsem to zvládnul na poprvé. Someone's been here recently. No, prokopali se sem ridanský.
competitions here. Kill them. Počkejte. Tak moc na výběr jste mi nedali teda. Legendární poklady, jiný. Later and Lorne, Lisa. Later, dear. It's reacting to my spell. Další strážce. Astrologie zvláštností. To by mohly být ty knížky, co já budu potřebovat. Gnomové Makahamu. Přesně proto co? Čemu se šklebíš? Zajímavé. Astrologické mapy, OK. Nejdřív si to přečtu. Aha, skvělý. Je obecně známo, že na severu v Makahamu spolu gnomové a trpaslíci dlouho žili v naprosté harmonii. Nikdo nepamatuje, že by mezi nimi došlo k nějakým třenicím, jak to obvykle bývá, když spolu dva národy delší dobu přebývají na jednom místě. Gnomové i trpaslíci se živili hornictvím a dobýváním nezměrného nerostného bohatství, které se v horách skrývalo. Hory, kopce a údolí kolem Mahakamu však nebyly domovem největšího počtu gnomů. Tato čest patřila Tir Tochairu, kde tito drobní lidičkové kovali své pověstné zbraně, které pak vyvážely na sever i na jih. Slavné kvihiry, které se vyráběly zvláštní kovářskou technikou, jsou dodnes považovány za nejlepší čepele na světě. No, ten už jsme vyměnili, ne? Nebo ho možná nosím? Kromě mečů si však obdiv zaslouží i vysoké výhně a parní kladiva, již gnomové a trpaslíci při taveníkovu využívali. Jen málo kdo ví, že Tir Tochair byl téměř jedním z největších vývozců nádherných opálů. Zemětřesení zde totiž odhalilo značné zásoby těchto drahokamů. V klenotnickém umění se gnomům hned tak nikdo nevyrovná a hoře Anur, která světu zmíněné drahokamy vydala, se nyní říká hora pokladů, neboť opály zde leží přímo na jednom z jejich úbočí. Tak jo. Víc jsem tohle sebral. Před dávnými časy princezna Bremerwurská rozněvla tajemné síly z mořských hlubin, ba možná i samotné bohy. V odpověď na její drzost se v pobřežích vodách objevil drak, který zabil rybáře a lovce perel. Celé knížectví brzy zachvátil hlad a bída, vládce proto rozhodl, že se mořské síly pokusí udobřit tím, že obětuje panu. Za oněch temných časů se hospodářské krize podobným způsobem řešily zcela běžně. Naštěstí pro dívku však v okolí pobýval Zaklínač, který se zrovna vyšel na procházku po pobřeží. Přitom zahlédl, jak se z moře vynořila hadovitá obluda a zamířila k nebožečce, která byla ve velice neslušné pozici připoutána ke skále na pobřeží. Zaklínač draka zabil, oběť osvobodil a pak, jak vyprávějí kronikáři, se společně pomilovali přímo na řečené skále. Odraz těchto událostí lze pozorovat na letním nebi. Pokud stříbrná dáma skrývá svou tvář, můžete si všimnout vyděšené dívky hledící k západu, kde se k ní blíží drak, k němuž se zezadu plíží Zaklínač. No tak to mi toho teda moc neřekne. Co tohle? V našem století si ze všech pokladů získali největší slávu 3. První z nich je Jantarová komnata, kterou Demavidův otec Virfuril získal jako kořist po porážce Medela z Temérie. Avšak tato mistrovská výzdoba, výlučně vyrobená z Jantaru, se ztratila kdesi ve víru války. Nikdo neví, zda byla zničena nebo někde zakopána, nezůstala po ní jediná stopa. To asi naráží na zlatou komnatu Ruska, ne?
To se řešilo velmi podobně. Druhý poklad patříval draku Odsvistovi z Křemenné hory, známé též jako Křišťálová hora nebo hora žhnoucích písků. Tuto bestii zabila skupina dobrodruhů vedená Jarpenem Zigrinem. Cože, já vám dám, vedená Jarpenem Zigrinem. Nezabili ani chudáka. Jež si také přivlastnili její poklad. Byly v něm safíry zcela nezvyklých barev, diamanty velké jako třešně, které na trhu z klenoty způsobily hotový poprask. Třetí nejslavnější poklad je obestřen tajemstvím. Není známo, co vlastně obsahuje, ani kde byl nalezen. Jisté je jen jedno, jeho součástí jsou artefakty nezměrné moci. Když mágové zkoumali jeden z těchto předmětů, vybuchli jim v rukou a 3 z 5 z nich zabil. Možná, že by se svět při této příležitosti dozvěděl něco bližšího, avšak nedlouho po této tragické nehodě už nikdo o té záležitosti nepromluvil ani slovo, takže jsme se dozvěděli úplný prd. To je úžasný. A group of travelers wandering through the dark. 3 guides above them, so 3 were marked. At night they trailed a drake serpentine and a silver lady shining and fine. If only her visage she would deign to unfold. By day they followed a mountain vault, its riches untold. Did I hear someone complain about the riddles being too easy? Let's think this through. There are 9 alcoves, a fresco in each. That's 3 groups of 3 frescoes. The riddle mentions 3 guides above the travelers. We must examine the frescoes, seek answers there. Ach jo. I'll advise you about the riddle, but I will not take part in disarming the device. I've got a bad feeling about this. Hajzlík. What do you think of the first verse? I would say it describes a serpentine dragon swallowing its own tail, which represents infinity and thus time. The hourglass likewise symbolizes time. In this case, the time of the traveler's journey. I believe it's the dragon constellation. It would be visible at night. What's more, sources on alchemy invariably portray dragons as winged, and as an accomplished alchemist, Gehenna would also be a competent astrologer. The verse must refer to the constellation. In alchemy, the winged serpentine dragon represents prime matter, an essential component in the process of alchemical transformation. The verse seems to indicate the allegory illustrating that transformation. Já tomu ani nerozumím, já už si nepamatuju, jak by zněla hádanka na to, že bych ji takhle rozebíral. I think it's the hourglass. I shall take that one. Moment, co? What do you think of the second verse? To my mind, it speaks of the white rose, symbol of the order of the flame. A teď já si nepamatuju ten skurvený verš, tak jak má vědět, o čem mluví. The fresco itself resembles a coat of arms, and in heraldry silver is rendered as white. So the silver lady and white rose are one and the same. I think it describes the full moon. In alchemy, the moon represents both silver as a metal and the feminine element. The order remains largely unknown in the south, so the white rose seems unlikely. Every Nilfgaardian, on the other hand, has heard of the Imperial Nausicaa Brigade, which has the Death's Head as its symbol. The brigade's name is female, and they say death follows a unit. So the Silver Lady could very well be Nausicaa or the Death's Head. What do you think of the second verse? To my Can someone remind me how the line was worded? As I recall, the second verse was, a silver lady shining and fine, if only her visage she would deign to unfold. What do you think of the second verse? To my mind, it speaks of the white rose, symbol of the order of the flaming rose. You see, the fresco itself resembles a coat of arms, and in heraldry silver is rendered as white. So the silver lady and white rose are one and the same. I think it describes the full moon. In alchemy, the moon represents both silver as a metal and the feminine element. The order remains largely unknown in the south, so the white rose seems unlikely. Every Nilfgaardian, on the other hand, has heard of the Imperial Nausicaa Brigade, which has the Death's Head as its symbol. The brigade's name is female, and they say death follows a unit.
So the Silver Lady could very well be Nausicaa or the Death's Head. To nemám vůbec tušení. It's the skull, or at least it should be. Allow me. What do you say to the third verse? Všichni umřete. It describes the precipice, the ravine amidst mountains. An ancient rule in alchemy states... Počkej, já potřebuji zase slyšet, jak to znělo. Can someone remind me how the line was worded? The third fragment mentioned a mountain vault containing untold riches which guided the travellers by day. What do you say to the third verse? It describes the precipice, the ravine amidst mountains. An ancient rule in alchemy states, as above, so below. The vault is the ravine into which the riches of the mountain flow. We must read the third line literally. To me, it suggests the Mahakam Mountains and its mines, from which dwarves and gnomes extract many ores that are invaluable to alchemists. Those mountains are a vault in and of themselves. The verse is not literal. In many legends, towers are in fact vaults, which the hero must penetrate in order to rescue an imprisoned princess or find a long-concealed magic item. The mountain vault is the tower. No to je prostě doslovná hádanka tohleto. The mine entrance in the mountainside. That seems logical. I'll stand next to that fresco. Let's see if we can solve this. Jako velmi pravděpodobně zdechnem, protože jsem nedával při první verši ani pozor. As you will. Nice. We must try another combination. Aspoň něco nasyslíme, tak znovu. One buffoon less. A group of travelers wandering through the dark. 3 guides above them, so 3 were marked. At night they trailed a drake serpentine and a silver lady shining and fine. If only her visage she would deign to unfold. By day they followed a mountain vault, its riches untold. Tak, počkejte. Ten volt máme asi dobře, si myslím. Tohle by měl být možná drak to první. To poslední by měl být asi ten volt. Já jsem možná předtím stál na blbým tom. Jsem předtím stál na blbým, no to nevadí. Okay, tak jo. A group of at night. It should be the dragon constellation. I shall take that. Dobře. What do you think of the second verse? To my mind, it speaks of the white rose, symbol of the order of the flaming rose. You see, the fresco itself resembles a coat of arms, and in heraldry, silver is rendered as white. So the silver lady and white rose are one and the same. I think it describes the full moon. In alchemy, the moon represents both silver... The order remains largely unknown in the south, so the white rose seems... The brigade... Zkusíme měsíc. Allow me. Ten hlasní jak Reaper z Mass Effectu, toho strážce, trošku.
Tady je propast a sráz, hora na pozadí oblohy, tam není ten trpasličí volt, ale... The mine and I'll stand. Let's see it. Take your Count me out. Teoreticky by drak měl být správně. Tady si vůbec nejsem jistý, zkusíme měsíc. Intruder detected. Jo. A jdu to. Proč to zabilo, když jsme to měli správně? Our expedition has grown thin. Such a shame. I actually found those two amusing. Shut up. Of course, my lady. Blbec. Tak těžký to nebylo, ale... Ahoj. A golem. So Darehenna's legend is true. It is no more than an obedient machine created to follow orders and kill. Not unlike our Witcher. So I guess we should get along famously. You? What do you know about golems? I don't run into them in every forest, but any good bestiary describes golems at length, and I've read more than my share of those. Geralt, I'm not questioning your knowledge, but I should be the one to... Actually, you are questioning my knowledge. Listen, I know what I'm doing. I'll try to get it to reveal the word that'll deactivate it, or I'll just mess with its head. Break the code. So now we've got a burglar in our midst. Be my guest. Try. My intentions are good. As are mine. Know, however, that this may change. Darehenna must have been pretty lonely if he gave you eloquence. The Master made me a guardian. Nothing less, nothing more. And you, provided you stand there, are a guest. Did your creator give you a name? I'm called obedience and unyielding persistence. I am a guardian and the humblest of servants. A golem's name is the word that gave it life, and that can take it away. You must have a name. I own nothing. Everything belongs to my master. How could I divulge the name if I exist solely to protect my creator's property? To zní rozumně. So you're aware you're an automaton? Do we really know who we are? Where we came from? And where we are headed? Is human life predictable in that the cycle of birth and death ensnares it? Better than mine. When a human is born, he is obedient to his parents. Later, he listens to tutors, masters, corporals. Finally, he succumbs to the will of death. And to think that Adalbert questioned Darehenna's mastery. Has anyone tried to enter before? I recall no intruders. I do, however, remember guests who left after being warned. When was that? What did you discuss? I am a machine. My memory is limited. No, to se ti hodí, viď? Who, if anyone, is allowed to pass? Darehenna, but he is dead. Also guests may pass, but I stop intruders. Tell me more. Who's a guest and who's an intruder? Is it not obvious? A guest keeps his distance, or knows the name word. An intruder is anyone who enters too far, attacks me, or otherwise interferes with my being. You are far more self-aware than a typical golem. Can you make sovereign decisions? The Master made me the way I am, because long discussions were to his liking. I can make decisions, within my program, of course. So you decide who's a guest and who's an intruder? Who else would? Guests chat innocuously, exerting no pressure,
All others are intruders. I have other questions. Do you remember your creator? Of course. I was summoned into being by Master Gehenna. I abide by his will, by his power, by the necessity encased in my stone bowels. Gehenna is dead. His word, which animates me, lives on, as does his legacy, which I protect. Okay. Empires will rise and fall, rivers will shift their courses, but I will remain obedient to one master on my eternal watch. Gehenna must have been an exceptional man. Can you tell me Já se about trošku him? bojím použít tu akci, abych ho nenasral, ale... belonged to the master, including his privacy, which he valued highly. I can tell you nothing. Can I ask you for the name word which brought you to life and which can deactivate you? Do that, and I shall consider you an intruder. Aha. You're not an automaton. You're self-aware, and you think you can make decisions. Do bydle. You're wrong. I am eloquent and can discern between guests and intruders. I can also deal with the latter. Takže by. But everything I say and do is limited by my restrictive program. Okay. By the way, as an automaton, I am immune to all charms. Stop the intruders. Já ho chci zkusit ukecat. Já viděl, že to nemám zkoušet všechno, to je takový to, když chcete vyzkoušet všechny dialogové možnosti, aby vám něco neuniklo. A golem. It is no... My... The man... Did your creator... Děláme to bude stejně jako předtím. A golem's name... So you're... Do you is women? And to think... Who, if anyone, is allowed to se, pass? neboj. Tell me more. Is it not obvious? A guest... Has any... When was... I... Your... So... Who... I have... Do you... Of... I... Dare... His... Dare... I... Can I... Do... I have... The Grey Wardens came. To jsem se lék. Men and women from every race. Warriors and mages. Barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness. And prevailed. Nazdar roku, díky za rajdík. Jak vám šel Eurotrack Simulator? Vydělali jste hodně škvarků? Nazdar Mixi, čau čau. Jak mu to šlo? Kolik bylo bouraček? Praskněte ho. Powerful magic created you. Gehenna was a true master. He is still, since his mastery survives. Aha, Gulík začne rozesílat dárečky. Can we discuss the program that controls your Chtěl bych si škvárky po tejsty, co ti brání. As a conscious being, you must be lonely here. You are wrong. Málo bouraček, jak to? The pain of the world, melancholy, lies within the domain of emotions and feelings. My thoughts are governed by pure logic, restricted by my program. No. But you can learn. They say that a penchant for philosophy can only come from curiosity. In my case, it comes from the will of the master, who like to speak with me. And do you feel a need to discuss? I feel nothing. I just have that need. I have other questions. Takže my už jsme všechno zkoušeli. All right. I think I know how to get past this thing without a fight. Burglar witchers, philosopher golems, an expedition replete with fascinating discoveries. And terrible disappointments. Shut up, Adelbear. And you, Witcher, deal with that golem. We know you exist by the will of your master, thanks to the name word he gave you.
That is true. Když mu řeknu, že chci znát jméno, tak zaútočí. You were created to discern intruders from guests. You are to stop the former and greet the latter. Intruders must be stopped. By the sacred rite of hospitality, as a guest, I will now enter this chamber. You are a fool. Customs are a human Ale creation, and no part of my code. Stop the... Ne, já ho chci dostat. Já to chci prokecat. No tak teď už vím, že mám použít mámení, že jo. To je mi úplně jasný. It is... I don't... To teda bude kecu. So you... Is when... And who... Is it... Has... I... Your... Who else? Ale jako zvyky jsou sice lidský, to je pravda, ale jeho mistr, kdyby je respektoval, on by měl taky. Snupe, nesní se. I have other... Do you... Dare... His... Teď jsem na to málem klik. I have... Did you... I'm... A god... I... Power... He... Can we... Of course... As a... You are... But you can... In my... And do you... I've... Já se tu dnes nezdržím dlouho, půjdu spát dřív, přeji pěkný Vánoce, svátky a tak dále, dobrou. Jasně, měj se pěkně, Mixi, díky, čau čau, dobrou noc, i tobě pěkný svátky. I have other questions. All right. Burglar. And we know you exist by... That is true. You were... Intruder. Are you aware that Takže mu intruders zamotáme may seek to policii. deceive you? I have stone fists to defend myself against those armed with swords. Takže použijeme nějaký logický paradox. Against those armed with words. But intruders could include sorcerers who alter reality. They could be illusionists or mere liars. What then is certain? My existence is certain, as is my master's will. Očarování nepomůže. Vyhrožování taky ne. Tohle mohl být zajímavý logický paradox. Since only you and the master's legacy exist for certain, everything else is doubtful. A malicious intruder could cloud your senses. I am the guardian. The master prepared me for that. He couldn't foresee everything, so he gave you a mind to compensate. You're much more conscious and intelligent than a guardian needs to be. Your master says, greet guests and stop intruders. That is certain, but everything else can be a lie. And you cannot allow yourself to attack guests. That would be against your master's will. Guests must be greeted, and intruders must be stopped. Yo. This is Dehenna's will. Are you a guest or an intruder? Doesn't matter what I answer. Your senses deceive you. You can trust only your mind. You can't assume I'm a guest, because I may be an intruder. You can't assume I'm an intruder, because I may be a guest. This is a contradiction. A paradox. The law of excluded middle. We've done it. We've penetrated Dehenna's laboratory. Let's have a look. This is better than I... Trofej z golema, ukáž. Zbroj plus 10, zdraví plus 15. No tak. Gimme. A great success for Nilfgaard this mission. Já nechci, aby uspěl Nilfgaard. Maybe you'll get that promotion. There they mentioned some bacteria strains. Konečně jsem došel na místo, které popisuje Goevet. Má nejhorší podezření se potvrdila. Nalezl jsem tu kopky, které byly plné kostí ještěřanů.
Podařilo se mi tu nalézt též další dokumenty. Pokud lze věřit nákresům, pak byl zmutovaný virus děsivě účinný, neboť tkáň plazů musela se rozložit takřka okamžitě. Jej, tak to je nějaký virologický experiment tady. Tyjo, to nechcem, aby Nilfgaardu padlo do ruky ani náhodou. Začal jsem prohlížet rukopisy, městské záznamy se zachovaly pouze z části, ty nejzajímavější chybí. Je ale zvláštní, že o vranech se mi dosud nepodařilo najít jedinou zmínku. Can you feel that? My medallion's vibrating. Another masking illusion. I'll try to disperse it. Later and Lorne, Lisa and Lorne, later. Počkej! Já jsem to ještě nestačil přečíst. You've done your job. You've been paid and Půjto jsem se They died once they were no longer useful. They were never useful, but Cynthia insisted. Fortunately, they were so kind as to remove themselves without my help. I'm not about to be that kind. Adalbert, you know what you're to look for. Yes, Mom. Mom? It's a prototype megascope. I didn't know it had survived. What's it do? The artifact detects an emotional bond with a person. Its user need only focus on that person and the device will establish a connection. Great tool for a spy. Yes. Time you fulfilled your end of the bargain. What do you know about my past? You were a rider of the Wild Hunt. I read the reports. Don't the Nilfgaardians have anything better to do than write reports about witchers? Not about witchers. About you. You are the sole person to have been a member of the host. And survived. Anything else? Any detail you can give me would be useful. Don't trust Letho. No, to nevěřím. You think I trust the people I hunt? He's your foe today, but he wasn't always. How do you know I knew Letho? I've read... The reports, I know. Why are you warning me about him? Because I like you. Is there anything to prove I was part of the Wild Hunt? Nothing. Apart from the fact that Nilfgaardian intelligence agents are drawn and quartered for lying in their reports. An enlightened nation indeed. You haven't the faintest notion how many people are interested in you. Very important people. Just because I survived? You're a former rider of the hunt, and you live. You may be the key to solving the mystery of the retinue, and they all know that. You must watch out for Když to všichni vědí, jak to, že se to dozvídám až teď. Let's say you've satisfied my curiosity. Well then, consider me glad to have satisfied a witcher, whatever the way. Aha, skvělý. Tyjo, a co teď? I'd like to try out the device. You realize that can only end badly. Cut in again and I'll put you in my report. You may use it, but just once. Giving state secrets away to a Nordling. Will you mention that in your report? You're sure to be named a commander one day, Adalbert. But until that happens, be a good boy and do your job. Article 22 of the Code is clear. Suspicion of treason is sufficient grounds to strip a commander of power. Article 1 of my personal code is equally clear. Traitors must be subjected to the most painful death possible. Hey. Okay. Stejně jsem ho neměl rád.
No, hezky. Nilfgaard ví o tom, že se zná s letem. Nechce, aby mu věřil, to chápu. I didn't expect you to take my side. Well, now choose one person you wish to contact. After that, the artifact's mine. Let's say you've satisfied my curiosity. To už jsme viděli. Well then, consider me glad to have satisfied a witcher, whatever the way. Nilfgaardian agents get quartered for lying in reports. What does the Empire do to agents who kill their colleagues? Nothing. As long as no one finds out. Will we meet again? I wouldn't mind at all. Look for me at the inn. Okay. I'd appreciate it if you didn't eavesdrop while I eavesdropped. I shan't trouble you. I have a lot of work to do here. No. Koho chcem odposlouchávat? Vernona ne, Marigolda ne. U Radovida by možná nebylo špatný vědět, co si myslí, ale... Buď Triss, anebo Saskia asi, ale koho z nich? U Saskie bychom ti mohli získat důkazy pro to její očarování, ale je to dočasný a hledáme teď... Jen mě napadla a ta není ve výběru. To jsem právě myslel, že bych zkusil, že k tomu to použiju, že jo, protože to je ta, s kterou nemáme kontakt, ale ona tady není. Kdyby tam byla ona, tak to zkusím s ní. Tyjo, co bude lepší? Jako mně se to ani nechce nechat v těch prackách Nilfgaardu, ale jako nechce se mít taky zabíjet. Co myslíte, co byste radili? Triss nebo Saskia? Co si myslíte, že bude v dlouhodobém měřítku lepší nebo užitečnější pro nás? Ještě furt váhám, jestli s tím mám nechat vůbec odejít, jestli si to nemám loadnout a zabít je oba. Aby to tu zůstalo. Nemůžu nic říkat, nemusíš nic říkat, můžeš teoreticky naznačit nebo říct svou preferenci, to ještě nemusí znamenat, že to udělám. Marigold je homie a tak to je právě proto, to jako k ničemu nepotřebuju. Já Vernona, aha, no to Vernona ne, říkám Triss nebo Saskia. Tam jde o to, že z toho můžeme získat důležité informace, od Triss se asi moc důležitých informací nedozvíme. Možná se třeba dozvíme, jak se k ní dostat, ale hádám, že se tam dostaneme tak jako tak. U Saskie by nám to odposlouchávání mohlo pomoct s tím, že se dozvíme něco o tom jejím stavu a jak to třeba zrušit. Saskia je jenom drak? No právě proto, že to je drak.
Jsem si vybral místo Ioverta Roche, hrál jsem druhou část než ty, no jo, ale já s nima nepotřebuji mluvit, že jo. No tak vyřeším, já zkusím tu Triss. Your fate is in your hands, sorceress. My fate? You haven't asked a single question about me. Yet it is all up to you. Your situation is a comfortable one. Do not squander your chance. So, wish to tell me anything? I'm a sorceress, an advisor to the King of Temeria. I believe we agreed you would speak only of To things už je později, že Saskia, když už jsme se rozhodli. No to jsme se to moc nedozvěděli. I hope you learned something useful. I'm just sorry I can't use the artifact a few more times. Ještě jednou. Its power has been depleted. I understand. Thanks anyway. Skvělý. Notes from a mutation procedure manual. Ještě jsme nečetli tu dvojku. Narazil jsem na velice zajímavý dokument, jeho obsah je zašifrovaný, je psán prapodivným dialektem, jeho luštění je velice pracné a časově náročné. Zatím zde rozeznávám slovo plazy, což je slibná stopa. Spis nese pečet jistého Goeveta, o nikom takovém jsem v životě neslyšel. Tak a teď do hospody za ní asi, jo. Začal jsem znovu zaznamenávat procesy mutace, tentokrát z knihy, která byla magicky chráněná. Začínám si také uvědomovat, jak vážné a dalekosáhlé následky může můj objev mít. Pokud tato nákaza napadla jak vrány, tak i Aenseit, kteří nebyli očkovaní, co by se mohlo stát, kdyby nějaký šílenec vypustil mezi lidi? No, to samozřejmě nechcem. Nevím, jestli jsem udělal dobře, no ale co už. Furt nevím, jestli ta akcie má vliv na to, koho s ní lze očarovat. Na tu úspěšnost, nebo nemá. Teoreticky by měla mít, ale... Ale budeme to mít na trojice, jeden skill point nás nezabije. A pokud nedokážeme ukecávat s tím, tak asi s ničím. Tam ještě něco, já to ještě něco je, abych to přehlíd. Upřímně lituji, že jsem se dopátral tak temné epizody z historie města, nemám teď chvilku klidu a obávám se, že by mě mohlo postihnout nějaké neštěstí. Elfové totiž už určitě zjistili, že někdo odhalil jejich tajemství, proto jsem se naposledy vypravil do zřícení Černé akademie, teď ještě uzavřu svou laboratoř a zmizím, nastal čas opět navštívit Zerikánii. Takže tady hoří oheň v krvu. Má teda dobrý dřevo. Kudy jsem přišel? Tudy, že? Nebo ne, tudy bych měl odejít naopak právě. Já jsem trochu doufal, že tady právě najdeme ty zápisky, které nám pomůžou rozluštit ty legendy.
Zůstaň tady, protože jsme tam ještě neprozkoumali jednu chodbu. Aha. To jsme se nemuseli ani moc obtěžovat. On tady furt hoří a plápolá. Boom. To se kápo jedný. Ten meč je asi opravdu docela dobrý. Sakra. Tak, co pak můžeme vyhodit? Nepotřebujeme ani moc. Ale když je nářadí vetež. Aha. Stejně vezmu tohle, zase můžu vyhodit něco dalšího. No, tak vyhodíme nějaký dratvé. Láva. Jsem se chtěl radovat, že obchodník. Co je tohle? Mapa Pontaru, aha.
Ale nedostal jsem se do těch stok, jak jsem doufal. Já myslím, že najdu vstup díky tomu a... Hrábej. Vezme za udíku 50 000 částí mrtvolu rudu, kterou trpaslíci těžili 7 let. Old school, proč jsem zase přetížený, jak já jsem si zase tak moc nestěžoval. Jenom lehonce. Tak něčemu potřeba. Vůbec... Really? Vůbec to teďka nespadlo, když jsem dal uložit. Když se to ukládalo naposled. Železný rám s popisem veteš, já si to nechám přesně tak. Ono se to rozbilo. No jistě. Chvíli to člověk pravidelně neukládá. Jo, robot ty to rozbil. Můžu vrátit vlastně rovnou na povrch teďka. Aspoň se to tímhletím zrychlilo. Mám s ní promluvit, a co pak já vím, kde ona je? Tamhle je hospoda, no. A ona říkala, že bude v hospodě. Přesně tak, roboty, že se nestydíš rozbíjet nám hru. Ale ne, vývězky. Smlouva na chrliče. Výzva mocného numy. Okay. To nepotřebujeme.
Tak ta smlouva na chlíče mě možná pomohla, ne? Protože já jsem předtím neprodával jsem jejich věci. Aha. Odemčené pečetí 1 ze 3, co říkal, že jich je 6. Tak jedno po druhým. Jakže s ním vydrbala. Jakže skončil v rukách Nilfgaardu, když jsem to ještě nedodělal. It's a brazen attack. King Radovid will learn of this. Radovid sent them, you idiot! The audacity! Pull yourself together! No tady není. Jak prodat? Vždyť jsem tam měl uložit a vybrat. Jak to, že to ten debil prodá? No to pošlo. Fuck. And if Grandma had a moustache, she'd be a catfish. We must protest with all our power. Zajímavý, jak to prodám, no, co s tím budu dělat? Tohle asi ale nebyla teda ta hospoda, to musí být asi jiná hospoda. Nebo se tam dají nudy? Hospody? Nebyla to hospoda, ne? Já mám pocit, že tam stál, tak já jsem fakt asi slepej. To jsou to samý kostky. It's a brazen attack. King Radovid will learn of this. Radovid sent them, you idiot! No, tady. We need to talk. Of course. You had me fooled back in Vergen. That sweet face of yours. Never suspected it could belong to someone who fanatically believes in conquering the North. Mock me if you must. But I truly believe one huge empire is humanity's only hope. Many nations under one crown. With shared laws, advanced science, burgeoning industry and trade, and no wars. Ano, a jak toho dosáhneme? Pochopitelně válkou. Let me know when it works out. I'd gladly spend my old age on a land like that. These ruins must hold many secrets. I'm certain of that. It was a beautiful city. A city full of talent and hope. But that ill ended with the coming of the Nordling armies. Think the city would have survived if those armies had been imperial? Your king started the war with the Enshe. Nilfgaard's relations with the elves have always been peaceful. Sure. They really did a job on your brain. That was an interesting adventure, Cynthia. Yes. People bond over experiences like that. Yeah, kind of makes you wonder what happened back in Vergen. Did you get your promotion? Not yet. But His Imperial Majesty rewards dedication. Can he discern the truth from lies? What do you mean? I take it the Emperor has no idea his sorceress helped a mutant kill a Nilfgaardian mage. It was a dangerous expedition. Casualties were inevitable. He'll content himself with that. Got time to talk? Or are you off on another dangerous mission? Even we Nilfgaardian agents rest sometimes. Used the artifact yet? I'm working on improving it. I think it'll be useful one day.
I found some of Derhenna's notes. He studied the history of the Vrans, right? Among other things. He makes several mentions of an epidemic. Loc Muinne conceals many more secrets than we imagined. I doubt we'll ever know all of them. Well, if Derhenna's to be trusted, the epidemic had something to do with the Enshe. Maybe the Vrans caught the disease from the elves. I'm no expert on diseases, Witcher. Who knows? Perhaps Derhenna was right, and the decline of Vrani civilization was much darker and more sudden than we thought. You knew what we'd find in that laboratory. Come again? You wanted the bacteria strains that killed the Vrans, or more precisely, Derhenna's notes from his research into them. This is very dangerous knowledge. I suspect that's exactly why the Emperor is so interested. The North is in chaos. An epidemic is the last thing you need. And one could break out if Derhenna's book fell into the wrong hands. Fortunately, it's now in the right hands. In Emir's civilized and manicured hands. Precisely. I'm finding it hard to believe anything you say. Did you come here to insult me? No. Sorry. What exactly do you want? I was curious. I wanted to see which Cynthia I'd meet this time. The spy, the sorceress, or maybe the woman. Which were you hoping to meet? The real one. Let's assume you're speaking to her. How do you like her? Let's say I like her. Geralta, Compliments are clearly not your forte. I just told you why I've come. Care to tell me why you invited me? Let's say I was interested to see which Geralt would show up. And? Tyjo, mám jí nasrat? Prdele. Jako nasrat někoho takovýho nechcete. To jsou dneska dilemata, já se tam snad vrátím a všechny je pozabijím a bude to nejjednodušší. Co by se stalo, kdybych jim řekl, že jim to nedovolím vodný zabijuje oba? Triss je u nich zavřená, ta se o tom nedoví, o tom mě teď ani nejde. To už je asi zvyklá. Tam nejde o to, jestli se to dozví, ale já nechci tu Cynthii nasrat, že jo, vyloženě. Thanks, but I have a wife and kids. Je vůl. Silly game, Witcher. Very silly. Huh. Farewell, and good luck. Pull yourself together. Čekejte. To uložím. A mě zajímá, co se stane, když jim řeknu, že jim to nedovolím odníst. Ten artefakt. Jestli ho čornou nebo ne. Jak people leave? We've done it. We've penetrated Derhenna's laboratory. Let's have a look. Derhenna mentions some bacteria strains. This is better than I'd hoped. A great success for Nilfgaard, this mission. Maybe you'll get that promotion. Derhenna's notes about the city's history. Derhenna describes finding an important document. Can you feel that? My medallion's vibrating. Another masking. Fuj, to jsem se lek. Later Elorn, Lisa Elorn, later dear. No, nazdar. The device. You've done your job.
Paid like the scholars were? They were never... I'm not about to... Adelbert. Yeah. It's a prototype megascope. What's it do? The artifact detects an emotional bond with a person. Its user... Great tool for it. Yes. Time you fulfilled your... You were a rider. Don't the enough... Not about... Anything. Je mi to všechno řekni. You think I... How do you... I've read... The report. Why are you... Všechno jsme už slyšeli. Because I like... Is there... Nothing. You haven't... Just because... You're... And they all... Tak, co se stane, když jim řekneme, že jim to nedovolíme odníst? Well then, consider me glad to have sat... You fulfilled your end of the bargain. As have you. Take your coin and leave. I'll take the coin and the artifact. That is not what we agreed. Because I didn't know you'd find anything this No, interesting. přesně. And now you know too much. Don't force me to deal with this my way. Calm down, both of you. Everyone has received their due. Their due? Huh. As I see it, Nilfgaard feels its due more and more. So our mutant is also a patriot. Back away. Life is a string of choices. And you have just chosen suicide. Oh. No, tak tohle bude pěkně udržku. A já si z toho uložit, předpokládám. Au, au. What the hell? Ty vole, jauč. To dáme. The device. You've done your... Paid like the scholars were? They were... I'm not... Adelbert. Yeah. It's a proto... What's it? The... Great. Time you... You were a rider. Don't the Nilfgaardians have anything better? Not about witches. Usnout u uklidňujícího hlasu. Když se budu rozčilovat, tak moc uklidňující nebude. Don't trust. Nevěřím ani tobě. Nemám rád Nilfgaardiany. Je fakt, ona mi neřekla, že tady něco takového bude, tak jsme se na to nemohli dohodnout. You have just be. You're off, and they. Let's say. Well then. You as have you. Take your coin. I'll take the coin. That is. Because I. And now you know too much. Don't force me to deal with this. Calm down, but. They're due. So our. Back away. Life. Jak to mi dávají tak strašnou sudu? Ty vole, jde tohle vůbec vyhrát? Asi jako jo, asi bude, ale... Bude to docela asi na zadku. The device. You've done. It's a. What's it? The. Great. Time you. You were a rider. Don't the. Not about. Any. You think I. He's your first. How? Why are you? Because I like you. Is there anything to? You haven't the. Just because I. You're a former rider of the hunt, and you live. You may be the key, and they all know. Let's say. Well then. You've. That is not. Because I didn't know. And now. Calm down. They're. So our. Back away. Life.
já ji nemůžu zranit ani. A jeho taky ne? Co to sakra je? Já musím zraňovat v určitým pořadí. Já jsem mrtvej. Ty vole. Škoda, že se to neuloží na začátku toho fightu, protože to musíme furt prokecávat. The device. You. Yeah. It's a prototype megascope. What's it do? The art. Great tool. Yeah. Time. You were. Don't. Not about. Anything. You think. He. How? Why are you? Because I. Is there? You have. Just because I. You're a fool, and they all. Let's say. Well then. You've. So. Čím bych na ně mohl? Akcie mi na ně hádám asi nepomůže. Kde jsi to tady vzal? To vyšlo? Hej! Prdele. Měl vzít před bojem vlaštovku. To ještě uděláme. Do prdele! This is better than I'd hoped. A great success for Nilfgaard. Nepotřebuji dovolnost proti jedu. Co? The device. Co? What is it? You've done your job. Oni mi nechtějí dát čas na přípravu. A teď mě spadla ještě celá hra, já se na to vyseru. Už zase, co to dneska je, to už je dneska podruhé, co to zbuchlo. Ta hra mě trolí, nemá mě ráda. Ta hra nadržuje Nilfgaardu. A to se mi nelíbí. Teď se pro jistotu nechce ani spustit. Pustce ne, v čem je problém? Teď neběží na pozadí žádnej ten. Žádný proces.
Běžíme jenom OBSko. Já si musím reznout Steam, nebo já nevím. Jo, mě i Steam se zasek z toho úplně. A to je skvělý. Vidíte, jak dlouhý má ten Nilfgaard prsty? Tak, už se něco děje, už se něco spouští. Jak kdyby ta hra byla kdo ví jak náročná. This is better than I'd hoped. Tak rychle. Dej to havrana. Dej vlaštovku. A vypij to. Ale no tak, já ti dám fail. To zvládnem. Can you feel that? My medallion's vibrating. Another masking illusion. I'll try to disperse it. Počkej, počkej, počkej. Já jsem to chtěl ještě uložit, kurva. Když tady by měl být vlastně autosave, tak snad se to uloží s tím. The device. What is it? You paid like this. They were never. Yes. It's a What's it? The Great. Yeah. Time. You were a Don't not about any. Don't try. You think He's your How do you why? Because I like. Is there You haven't just because you're off and they let's say well then. You Tak ti do něj, ne? Ty vole. To mě poser. On, když je srazí na zem, tak on na ně prostě ani nezaútočí. Já jsem tu hru prostě rozbil, no, zase. Opět. Once again. Bla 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 bla, no jasný, bla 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 bla. And they let's well pojďme se soustředit tady na toho jednoho, dodečka. Čím méně, tím líp.
No ale zase mám životu, že by jeden blil. Bude lepší zůstat asi na nohách a vyhýbat se jim, jestli to půjde. Nechci si podpálit kamoše, proč se mi neregeneruje to zdraví? Skvělý. Ani výdrž se mi neregeneruje. Tohle vypadá nadějně, takže to určitě nějak dojebu. Já nemám výdrž. To je zmetek. Fuh. No, ale jako bylo to náročný. Zatím jeden z nejtěžších bojů, jaký jsme vůbec kdy v Zaklínači měli, v jakýmkoliv díle. Děkuji za potlesk. Procedure manual. Diana describes finding an important document about the Vrans. Diana's notes from a trip he took to Zarakania. Všechny. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka. OK, máme všechny. Stopoval to někdo? No dovol, jsem dělal, co jsem mohl. O tom, proč Vrahové vyhnuli, existuje spousta teorií, když však vyčleníme ty, které nejsou dostatečně podložené a se často navzájem vyvracejí, zbude nám jich pouze několik a jedna z těchto hypotéz praví, že celý tento národ pravděpodobně padl za oběť epidemii. Toto téma rozvádí ve svém pojednání do Regaraj.
přestože v této oblasti nějak zvlášť podrobně nepátral. Můj výzkum, jehož výsledky předpokládám v této stati, mi zde odhalil jistý zajímavý kmen bakterií. Tyto nespůsobí nemoci v klasickém slova smyslu, jako jsou třeba neštovice nebo mor, jejichž symptomy by se daly snadno rozeznat. Šíří se však stejně rychle, bez jakýkoliv vedlejších příznaků, napadají pohlavní žlázy a působí neplodnost. Proto je velice pravděpodobné, že celý národ Vranů nepřímo podlehl této mimořádně záludné nákaze. Zatím je ještě příliš brzy psát na toto téma obšírné teze, ale domnívám se, že je takřka nemožné, aby nějaká bakterie tímto způsobem zmutovala sama od sebe bez zásahu zvenčí. Další část textu je magicky šifrována. OK. Tak a když už jsem teda v tom systému safe load, tak já to tady sice poberu, ale potom asi vyslechnu i tu Sasky, jestli tam jsou nějaké důležité informace nebo nejsou. Sice si to nebudu pamatovat, kdybych to pak loadal, ale to nevadí. A proč by to měl někdo stopovat? Já si myslím, že to nebylo zase tak strašný. Zkusíme tu Sasky. Spíš mě to zajímá. Moment, kdo to tam sníje? To je ta Šíla? Asi jo? Aha, já teď můžu myslet na všechny. No tak to je ončo. A nej tam zvuk teda. To možná zkusíme ještě načíst, aby to bylo se zvukem. Protože předtím tam zvuk byl, pokud se nepletu. I made sure we'd have a trustworthy cook while in Loc Muinne. I'll not allow anyone to slip poison into your goblet here. I cannot sit here and eat in peace while Philippa rots in a dungeon. Regardless of Philippa's whereabouts and predicament, you must behave as befits a queen. Does that rule out caring for my friends? Philippa will manage. And even should she fail, I'm sure her final wish would be that we follow through with the plan. So eat. You must be at full strength during the summit. A very important task awaits you. Jako tenhle artefakt je potenciálně extrémně nebezpečný, protože naladíte se na, řekněme, velitele, generála nepřátelské armády a přesně o něm všechno víte. Your fate is in your hands, sorceress. My fate? You haven't asked a single question about me. Yet it is all up to you. Your situation is a comfortable one.
Do not squander your chance, sir. Wish to tell me anything? I'm a sorceress, an advisor to the King of Temeria. I believe we agreed you would speak only of things I do not know about. No, moc jsme se toho nedozvěděli. Your move, sire? Yes. You see, Cadwyn, I like it when it's my move. And as you have rightly noticed, Mage, that time has come. The situation on the board favors you, sire. Indeed. The pieces are arrayed just as I wanted. My queen is at a disadvantage. That's putting it lightly. She is cornered. Moreover, you must sacrifice your rook, and your knight cannot possibly block my bishop. In other words, checkmate, Cadwyn. I hope, sire, that the talks in Loc Muinne play out as our game did. No, doufám, že ne. Já tam vlastně nikomu pořádně nefandím, jen ty Sasky. I have done everything in my power to position my pawns correctly. I'll know in time who to pin down. It's now officially useless. OK, no tak tyhle byly 3 nejdůležitější, asi v tomhle pořadí, takže... A navíc už je to vybitý, čili... To nemůže zneužít teďka nikdo další. Zničit to asi nemůžu. Co druhý? Nope. No, můžeme se vrátit zpátky. No, tak tam to byla taková trošku slepá odbočka teda. Ale věřím v to, že v tohle bude asi nejlepší progres pro nás. Asi jsme dali návod k tomu, jak se teda vyspat s tou Cynthii, ale já to ožilím na úkor tohohle výsledku úplně v klidu. Tak. The hero of Visima. Kde já? Co? At your service. Tak no. Dobře, můžu to prodat. Proč musím mít u sebe? Jo, ale ona nic neváží, aha, OK. Skočíme si teda tamhle do hospy uložit věci. Diddle yourself, pauper. Renounce magic, I tell you! Shatter your towers and crystal balls! Break your... It's a brazen attack. King Radovid will learn of this. Mám tu trofej. The audacity! Pull yourself together! Oh my. I'm a woman of virtue. Take care. Greetings. Nazdar. No, tak díky za pokec, díky za nic. OK. Na Vánoce ti večer přijde malý dáreček na Steam. Oh no. Tak teď jsem se začal bát. Ale tobě taky přijde nějaký. Constable John Natalis. A sakra. The absence of certain people is telling. The absence of others... Prepare for your final lesson. Welcome.
I'm Ilona, the bearded she-elf. A kde máš vousy? Bearded? Don't be a child. We came here to perform, but this place is a circus in itself. Nobody's interested in us, so we're on to plan B. Trade. What do you sell? Food. Fresh. You want to buy something? Or are you wait? Ukaž mi ty vousy, to je vůl. But I'll have no discussion. Počkej, kde bychom si mohli dát tu páku? Aha, to se zpátky. Geralt of Greetings. Greetings. Good day. How are you? Greetings. Holky, nemůžeme některá z vás pomoct přeložit divný rukopis? Asi ne. So, even the Nilfgaardian... Witcher, interesting. Nice place. Has character, tradition. You're not bothered by all the blood that was shed here? Thaned was also built by the elves. I know Loc Muinne's history. We will return it to its former glory. I'd like to see that. We're merely waiting for the treaty to be signed. The new council must act lawfully from the start. Why aren't you restoring your palaces on Thaned Island? Only the academy at Aretuza Palace continues to operate there. The other palaces can't be restored. The magical resonance is too great. Besides, Loc Muinne has greater potential. It's full of ley lines and natural sources of the power. This city positively vibrates with magic. Then I'm glad it'll be in the charge of such experienced and responsible people. Consider my fears eased. Ten sarkazmus v tom hlase. The previous council ended tragically. You think this one will fare any better? I certainly hope so. We'll start by implementing meticulous internal controls, peer reviews and such. You'll spy on each other? That's nothing new. It's necessary. Lack of oversight, that's what caused all the previous organization's failures. You mean it wasn't excess ambition and lust for power? Live and learn, I guess. Your Excellency knows well that our hosts are eccentrics. My dear Counselor, Northern business... Je to tady jakési pobořené. Hafík, já chci vlastního pejska. Proč nemůže mít Geralt pejska jako kamoše? Hey there. Nazdar. Freak. Že se vrátím a useknutí hlavu. You lose something. Are you the mighty Numa? Who's asking? Someone who wants to see if your nickname suits you. Then come to the circus and watch me rip off the ploughing chains wrapped round my body. Jo, nařezaný, jasně. And you've pissed off the mighty Numa. Put down your coin and give me your hand. Oh, 200 orenů, jo. I've always been the curious sort. Jsem zvědavý, jak to bude těžký. Ty vole. Holy shit. Já to ani nevidím. Ještě jsem si to uložil. They say witches are tough, but you... Scalen Burden told me you cheat. And you believe that stinking midget? Yo. It's you I don't believe. Fact is, you could only get that kind of strength from potions. Fuck you! You're as loaded with potions as squirrel shit is with nuts! I was clean during our bout. You're a con. They should call you Numa the Cheater. One more word and I'll shove your tongue so deep down your throat it'll come out your arsehole. Here's what you deserve, bitch. Co to sakra? Sakra. Au, au. No prdele. Ještě zbuší v boxerských zápasech. What?
Dobrý. Začátek mě chytil trošku off guard. Ahoj Kajínko, čau čau. Enough! I won't cheat, I promise! Naval prachy. To je debil na druhou, ano tak. Vrátě mi ty prachy. Asi jo. You lose something. I'm looking to earn a few. You can only lose them. You a thief? I don't have to steal. I kick everyone's ass. I've always been the curious sort. Říká, že už podvádět nebude. To je amatér. Jsem říkal, že to je nějaký divně rignoucí. My little lays tits. No one's ever beaten me. There's always a first time. If I give you something, will you keep this to yourself? The circus finds out I lost, they'll can me. The mighty Numa must be invincible. Take this and keep your trap shut. Nic neslibuju. All right. Thanks. No to slíbil, to je vůl. Počkat, co? Takhle to je taky WTF? Co jako? Let me guess. Behold, the mighty Numa. Co je Snooper? And I am his apprentice. Way to spoil my fun. Jo, sorry, Kajinko, já jsem neodpověděl. Ano, myslím, že má stejného nabera ve dvojce i ve trojce. Geralt. Mě to taky překvapilo. Numa. Jsme viděli, jak teďka dostal přes držku. His secret lies in the mushrooms and herbs cultivated in Ilanda and picked in the mornings by virgin priestesses. They can be yours for a very reasonable price. A nepotřebuju. No počkej, ukaž, co máš. Anabolika, no jistě. Toxicita 50, tyjo, se dím, že ještě žije. Hej, on má tu zelenou plíseň, počkej, je to sem. Ta byla potřeba na to odstranění. Čemu se divíš, Snoopé? Jak to tak vidím, tak trojka si ze dvojky vzala hodně, že toho jen hodně přikrášili co UI a hodili do trojky. Je jí o dost víc podobná, jednička je úplně jiná. Jo, a dvojka mi teda i co se soubojového systému a tak týče přijde o dost lepší. Tak asi jdem za tou Filipou, no. Ale kdybychom našli i třetí... Ale kam bude tohle? Kdybychom našli i třetí místnost těch chrličů. Hej! Co jste zač? Nechte mě! Renounce magic, I tell you! Shatter your Víš co? Nechte mě bejt? Já si je vždy koupil a porazil ho tak a ty ho můžeš zmlátit a i tak ho porazit. No jasný, protože on ti musí slíbit, že už nebude brát, že jo? Já tam chci. Hele! Tak, poperte se mezi sebou a já za nic nemůžu. Pustíte mě skrz? To jsou ale volové, co? Kvůli ženský se takhle neschodnout. Hej! Proč to nefunguje?
Tak, správně. A steroidy jsou lepší, viděl jsi tu toxicitu? Asi je tvá akcie moc slabá, ona by měla být na nejvyšší úrovni právě. Promluvit se s ním mám. Hej! Oni mají silnou mysl, jsou to vojáci přece, no to je právě to, co mi na tom nesedí. Ale víš co? A nikdo nic neviděl, jasný? Všichni pomlčíme o tom, co se tady dneska stalo, mohli si za to sami. Jeden zabil druhýho a já jsem jenom potrestal toho prvního. Vidíte, už dokonce jí zmizela mrtvola. Moment, já jsem se chtěl dostat skrz, jestli to nepůjde otevřít, tak jsem mi zabil zbytečně. Kurva. Sakra! Tak to nic. To si načtem. Igni a spal důkazy, že bych utavil ten meč, jo. A pak přijde s tím mečem do hospody, tohle potřebuji prodat, to jsem našel ve stokách. Nic, já do nich nabych omylem, musíme to vzít vrškem. Mě jen zajímalo, jestli se tam dostanu. Jo, mohl bych se nastavit ten úkol. A tahle by možná mohla prodávat něco o těch chrličích ještě, ne? Protože ona měla nějaký spisy, neměla? Hele, chrliče, dešťové žlábky, nekupoval jsem to už náhodou. Asi ne. Co se týká zařazení chrličů, vedou na toto téma se nekonečné disputace a obecně se přikláním ke škole, jež je považována za typ golema. Chrliči přece jen nejsou více než umělecky stvárněné sochy, které někdo oživil magií a pověřil jednoduchým úkolem. Jelikož se jedná o nemyslící stvoření, lze jim svěřit jen tu nejjednodušší práci, takže většinou jen hlídají své území, byť se jejich majitel už dávno rozpadl v prach. To nám to řekl Kulový. Knížku jsme nenašli. Já se zkusím dostat za tou Filipou, ale jestli najdeme i tu třetí, tak to asi uděláme tou metodou matematického zkoušení. Funguje to a netrvá to zase tak strašně dlouho. Tady toho jsme vybrali, toho trpoše, jo. Ale je fakt, že igny napálení důkazů se může hodit. Ideálně spálit úplně všechno a všechny. Co pak ty seš zač? Prej barbary a pak greetings. A tady budou ty třetí. Jak se vede, kucí? Damn it. No tak to by bylo.
No dobře, no, tak jdeme na matiku. Ta hra prostě chce, aby jsme to tak dělali, nenaděláte nic. A jestli jsou jenom 3. Takže uděláme zase matematické označení od vchodu, takže to bude 1, 2, 3, 4. Ku podivu ne. 1, 2, 4, 3. Jedna. 3, 2, 4. Au. Vůbec jaká je tady nápověda? 5. kombinace, aha. Divertimento, oblaka jsou jako včely, když zvony zvoní, dík. Strašně mi to pomohlo. Jedna, 3, já bych to dělal dobře. Ale měl bych 4. Tak. 2. Jedna. 4. 2. 3. Jau, už jsem myslel. 1. 4. 3. 2. To je první nebo poslední kombinace na tamhle to jako začáteční růst. Ne, takže nic, tak přesuneme se ke 2. Už máme 4 za sebou, nebojte. 2. 1. 3. Já si nemusím říkat ty čísla, že jo, chápete všichni ten princip. Prostě postupný matematický dešifrování zámku. Ale chápete. No vydá. 2, 3, 1, 4. Sakra, meč. You hold the sword of Aramil, who defied his king's rule. The Lord of the Wild Hunt desires the gene of the Elder Blood. He seeks to fling open the gates between the worlds so that terror and destruction may reign. The King of the Hunt ordered me slain, and the wraiths born of his command assumed living form, pursuing me through the voids between the worlds for centuries. I have arrived at Loc Muinne. Though tired, I know I will not rest. The riders of the hunt draw near. On my back, I can feel their deathly breath. Jaký bude? 45 až 50.
To on jako není špatný. Okamžitý zabití, mě tam, a to krvácení jako je dobrý, no je to stříbrný, takže nechám si asi ten, co mám, ale je taky dobrý tenhle ten. No a jdeme teda už na to poslední, ať to nějak splivnem. A vím, že běhám dneska sem a tam, že jsme moc nepokročili v tom hlavním příběhu, ale něco jsme se dozvěděli. Zase si plníme ty vedlejšáky a budeme se moc příště pohybovat víc po té příběhové linii. Plus minus by nám měly zbývat ještě asi tak 2 večery, řekl bych. Nevím, nikdy jsem to dřív nehrál, takže si nejsem úplně jistý. Fuj, Nilfgaard. Ale holky. Vy všichni, jak jste tady, tomu rozumíte? Já myslím, že jo, protože nikdo jiný se neozval právě. Jak to, že je zase tady? Ale... Tomuhle se prostě nějak nechce. Doufám, že se neobnovili ten golem. Už to nemůžu přečíst najednou. Ne, dobře, tak nic, pojedeme zase postupně. Protože předtím jsme měli 2, 1, 3, 4 a pak 2, 3, 1, 4, jak jsem zkoušel to mezi tím, ale to byla spíš náhoda. Taky oni nemůžou vědět, jak se to očísluje člověk. Nevěžte hlavu, tohle už je poslední. Zítra už jsou Vánoce, já nezabalil ani jeden dárek, to máš co dělat. Au.
Snad máme doma dost dárkových tašek. Co pak ty to nebudeš balit do papíru? Už jsem se lek, že by to bylo tak rychlý. Teď nevím, jestli jsem tuhle kombinaci už nedělal. Možná dělal. Nemám zabaleno, ale už jsem jeden dárek lehce natrhnul, moc hezký. Takže první runou to nezačíná, dobře. Vypadám jako někdo, kdo na to má nervy a kvůli nemoci mu nezmizel 5 dnů, jo, no tak to je pravda, dobře. Nemáš na to začít myslet až těsně před Vánocema, že? Jasně, gulíkvence vytahuji, jo, gulíkvence klidně vytahuji. Komu to budeme odevzdávat? Tak, to máme za sebou půlku a přesouváme se k trojkám. Snad do té doby neumřem. Já se zase rozloučím a jdu na kutě. Když to tak vidím, tak si na dnešním streamu dám opět Zaklínače. Jo, Zaklínač je super. Pro nás je tohle poslední z té trilogie. Takže to budeme mít pěkně v kompletu. Měj se pěkně, dobrou noc a pěkný svátky. Čau čau. Jen tak, aby řeč nestála. Jak jste přestali věřit na Ježícha, Klauze a dědu Mráze? Člověče, víš, že ani nevím. A napiš bacha spoiler před takový oznámení. Trojku hrát nebudeš? Já už jsem hrál trojku. Trojku jsme hráli právě jako první. Jsme hráli trojku, pak dlouho nic a teď jsme si dali jedničku a dvojku, aby jsme měli komplet trilogii. Ale až ji budu hrát, tak asi s tím next-gen updatem a dám si pochod smrti. Tu nejtěžší obtížnost. Protože na tu, my jsme to hráli a na tu prostřední, nebo nevím jaká to byla, vím, že to byla jedna z těch těžších už potom a přišlo mi to strašně jednoduchý, až na pár míst. Tak a teď jsem se zakecal. Ale to až to předtím nás zase čekají jiný. Jaký spoiler? Twitch je od 13 let. No a co když někdo 14 letý věří ještě na Ježíška? 3. Co jsem dělal? Masakra. 2.
Co asi dělá tyhle ty? 1, 4. Aspoň se nám dobrý životy. Jo, dobrou, měj se pěkně, čau čau. Ale Snoopy, já ti ani nevím, já si prostě myslím, že mě to nějak jako, že jsem měl podezření delší dobu. A pak když jsem se na to mámy asi zeptal a viděla, že to prasklo, tak mi to asi řekli. Neměl jsem jakoby nějaký extra trauma z toho, nebo neměl jsem nějaký moc zapamatování hodný moment. Takže bohužel. Hezký. 3/4 máme za sebou furt nic, takže touhle se musí začínat, tím bleskem. To je poslední 6 kombinací, vydržte. Jo, ta dvojka je opravdu té trojice už tak jako dost podobná, ale líbí se mi to na tom. Ona ani tu grafiku nemá vyloženě ošklivou. No sakra. Už začíná mi to bavit, že jsem někde něco zbaslil a přeskočil a pojedem znova. Jak kecám, tak se nesoustředím. Zbývají nám totiž poslední 3 kombinace. Z těch 24. Poslední 2 kombinace. No. Poslední 1 kombinace. A zrovna je to obíhání v kruhu, to se mi nelíbí. Hoši. Opravdu to byla ta poslední. Nebuď smutnej, Snoopy, ty se stěšil, že se mi to nepovede, viď? Chudáčku malá. Já už jsem jako taky měla docela bobky, nebudu lhát. Už zás. Megery. No to bylo tak záživné, já si to užíval, chtěl bych to vidět ještě jednou. Ty trole jeden. Já vím, že to záživný nebylo, ale přišlo mi to jako nejspolehlivější způsob. Kdybychom to museli hledat vyloženě. Prostě tady jsme věděli zhruba, za jak dlouho to bude, že jo, protože tam byl jen omezený počet možností, ale hledat to tady jsme mohli taky několik hodin, tu knížku, když jsem nevěděl, kde je, a běhat naslepo po městě v rozvalinách. Takže mi to nakonec přišlo jako trochu lepší varianta.
Hodně zhruba. I'm Geralt. Brass of Banard. I remember you from Thanedd. I believe I saw you in Oxenfurt too. Seems we only ever meet on Elvenland. Indeed. But I suspect you're not here to chat about elven ruins. On the contrary, I find elven ruins interesting. Do you really? Elven works are not half as interesting as gnomish ones. But even ruined, Loc Muinne is impressive. It must have been beautiful in the times of the First Conclave. Everything was better before the war, as they say. The sources, those children that old Geoffrey Monk brought here to train in the magic arts, must have walked around gaping at all they saw. Somehow I just can't imagine Hen Gedimdeath as a small gawking boy. You met him? Ah, right, on Thanedd. His death was a terrible loss. Terrible. You see, Geralt, everyone complains about how the world is taking a turn for the worse. Values are being compromised. The small is dislodging the great. Exactly. But the events on Thanedd truly marked the end of an era. The world grew up, losing its virginity in a rape. What use are masters of magic and legendary heroes to a grown-up world? They're of no use. That's the point. Today, people manage Neobejdou, to jsme viděli na svých cestách několikrát. Yet not everyone understands that and not everyone likes it. You're so clever you'll get in trouble. We'd best change the subject. Actually, I'm here because of your weapon expertise. I'm no expert. You're the best swordsmith among mages. I'm more interested in the cultural relics of other races, actually. I'm going to need a solid cultural relic in my hand. I guess the circumstances require haste. Aha, tak tohle bude pro mě důležitý. Začneme něčím lehčím. Thanks. Okay. Tell me what you know about those gargoyles that are bothering you. They were servants of the mages who once lived in Loc Muinne. The mages left. The gargoyles remained behind. They're still lethal. The quarters they guard are simply inaccessible. Tell me what you know about those gargoyles. The mages left the quarter. Aha, on to potom dropne. I got rid of the gargoyles. Excellent. At last we can explore the hitherto inaccessible districts. And here's your reward. Pest control achievement, že bych splnil všechny zakázky. Dal mi něco zajímavého. Nebo mi dal jen prachy. I found a manuscript that might help. Interesting. This volume is sealed by ancient magic. Only highly valuable things get that kind of protection. Too true. Do you know how to unlock it? I'd need ingredients that can be obtained from certain monsters. Unfortunately, they don't occur around here. I'll need the pheromones of a Queen Endriga, the blood of a Necker warrior, and the brain of a bull. We can substitute the tongue of a rot fiend for the harpy's egg. Quite a list. I'll see what I can find. Fakt? I have the ingredients you mentioned. Unbelievable. Give them to me. We must get the proportions right. On zmizel. Je to čaroděj, no vlastně on to byl čaroděj. Let's see what's in the manuscript. By the gods. What did you find? Instructions. A description of how to forge the legendary sword known as Cairn. Ten chci. The sword will be yours. You deserve it, Witcher. I will consider forging it an honor. Thanks. So long. Díky, s bohem. Počkej, mi ho teda dal, nebo? Jo, aha, ne, to je jenom nákres. Ale je to sice bájný, ale... 50-58, regenerace zdraví, okamžitý no tak ten chci. Ten rozhodně chci. I found a book. It's magically sealed. Can you help me out? Show me. A very powerful spell. I can't possibly breach it on the fly. I'd need a week, maybe two. Where did you find it?
Let's say it's a gift from some old acquaintances. It'd be a fine addition to my collection. Willing to part with it? I'll pay you well. You're not supposed to sell the gifts you get. As you will. OK, co ten meč teda? Nebo mu tu knížku dáme? Železná ruda jenom? Cože? Je to na ten meč? No je. Železná ruda, dřevo, harfí, peří jenom potřebuje, jo? OK. Nemáš náhodou železnou rudu ke koupi? No, zase mu chybí železná ruda, jsem ji všechno vyházel. Má stříbrnou. Železnou má taky, no. Jenom 8. Docela dobrá zbroj, že? Já si spíš u něj nechám vyrobit tu zbroj té starší krve, ale já bych měl mít v hospodě možná nějaký věci. It's a brazen attack. King Radovid will learn of this. Čtyři. No, to je málo. Radovid sent them, you idiot! The audacity! A tak přinejmenším se vrátíme do toho dolu, tam dolů. Počkej, dal jsem výrobu, že? Abych mu to neprodal ten nákres. Ne? Nedal. No ještě 2 ty rudy potřebuju. Tak jo, tak to tady dneska nějak takhle zavobalíme, zkusíme si dát dokupit tu zbroj a ten meč. Dobře, tam ty rudy bylo dost, nestačilo by mi to sice, ale... Jo, těch 8, když jsem si koupil, tak to nebylo takový strašný prohloupení, protože tolik jich tu zase nebylo, ale... No, když tady koukám nějaký... Oh, aha, tady byly 4, tak jo, dobrý. Nevadí. Nikdy nevíme, kdy se nám zase bude hodit. Aspoň to máme rychlejc. Šetřili jsme Geraltovi podrážky. Damned. Je to, jo, to je stříbrný meč. Kalhoty starší krve, boty starší krve, ale nemáme u starší krve zbroj, že? A ty kalhoty vypadají dost dobře. Boty si taky můžu nechat udělat, tak jo. Mít je můžu.
+1, oni ty boty stejně byly nic moc. +3, krvácení, podpálení +2. To je lepší. Jo, to je dost lepší. Moment, co? Teď mě to píše, že to je stříbrný meč. Jako ne, že bych si stěžoval, ale psalo mi to, že to je stříbrný meč. Vidíte to tam? Asi přepis. No, k výher si rozhodně schováme. Turn away the black cat. And the bat. The owl. It's a brazen attack. King Radovid will learn of this. Přemýšlím, jestli by tenhle nebyl lepší, ale... Jako koukněte na tu cenu teda, jako jo. Že on to prodává. On to tady teda píše truhla, ale chová se jako obchodník, abych si to vzal zpátky, jak to chce prachy. Tak ta truhla je jeden velký džebejt. Já jsem si tam naskládal věci, které jsem chtěl... Ne, je tam i trofej. Tak proč to chtějí platit? Upadli? Radovid sent them, you idiot! The audacity! Pull yourself together! Divné. Runy teďka moc nemáme, takže asi se musíme spokojit s tímhle. No a co teď? Dneska to zalomíme, nebo ještě teda jedem dál? Protože už se nám to zase smrsklo. Já mu tu knihu dám ještě. Počkej, co? Prej to považujem za krám. I found a book. Show. Where did you... It'd be a... It's yours if the price is... I really... All right. Bych to skončil, než si zase rozjedeš něco na hodinu, z toho mám právě taky trošku obavy. Co jsem dostal? Teď mi nic nedal. This would never happen if the conclave still existed. And if Grandma had a moustache, she'd be a catfish. Skvělá připomínka. We must protest with all our power. No, tak nám zůstanou vlastně jen ty hlavní úkoly, no. Splnili jsme si teďka víceméně všechny vedlejší aktivity, včetně nástěnky, co jsme měli, tak taky jsme něco udělali, no. Berme to zase jako přípravu na příště a budeme se moc víc věnovat příběhu. Tak jo, takže tady to uložíme a pokračování příště.